Dámy a pánové, naším dalším hostem je Goran Tačevský. Goran Tačevský, prvotřídní fotograf, s kterým jsem i já považoval fotografování za příjemný, což při mý nesnášenlivosti vůči fotografování nebo nenávisti vůči fotografování je úspěch, o kterém ani nevíš, Gorane, ale jak bych tě měl nejlíp prezentovat? Úspěšný komerční fotograf, který si dělá svoje umělecké fotografie taky, ale vlastně kolik let děláš toho fotografa pro reklamy a... Pro časopisy. Jako strašně dlouho. Já jsem začal v podstatě na základní škole první focení dělat. Na základní škole, no ale od kdy jsi ten profík, jako to nějak na FAMU, když jsi studoval FAMU, nebo co tak po to... FAMU. Po FAMU. Po FAMU. Já jsem FAMU nedokončil, jak jsme se pochádali, já jsem fotil Chávla a tak dále na FAMU a ještě to bylo v tom druhém SUC. Jo, ono je to pobuřovalo, že fotíš Chávla. No. Já tady mám od tebe půjčených pár fotografií. Taky bychom měli vysvětlit, že ty vlastně nejseš z Česka, ale z Makedonie, že jo? Narozené v Makedonii, v podstatě v té době byla bývalá Jugoslávie. Bývalá Jugoslávie. Hrozný mix, jako. No, dobrý mix. No, Chorvatsko. Chorvatsko. Řecko, Itálie. No, no počkej, tak zase to vypadá, že jako seš asi z 10 zemí, tak... Ze to... 4? No, ze 4. Jo. Babička byla ze severního Řecka, z Janiny, Řekyně, Slavka. No. Táta je Řekomakedonec z bulharské teritorie. Řekomakedonec, Řek nebo Makedonec? Řekomakedonec. No Řek nebo Makedonec, ne? Tak tam už si přidáváš. Makedonec, protože... No tak vidíš, no. Protože v Česku se strašně moc míchá to. Makedonec je v podstatě momentálně jsou Slováni, kteří přišli na ten teritorii. A Řekomakedonci jsou starý, jako stejně jako Řekové. A... Ano, že jsou jako původní, původní. Myslíš. Ano, tak ty Ilíry a tak dále. Ty jsi z těch lepších, to je jasný. Ne, ne, z těch starších. Z těch starších. No, to je krásný, ty vodky. Co je tohle třeba? Jo, to byla titulná stránka pro Liberation, pro Fête de la Musique. Aha. Jako oslava hudby, každý letu ve Francii. Takový krásný festival, všichni jsou na ulici a hrajou. No, ale musím říct, že vlastně, já myslím, že ty a Robert Vanno umíte udělat tu atmosféru při fotografování, že to člověku nepřijde tak debilní. Jinak je to nesnesitelné. Nevím, já jsem z druhé strany objektivu, mě je to vždycky nějak jako hezký. No pro fotografa je to dobrý, no. No, pro fotografa je to dobrý, ale pro toho, kdo je focený, a jako pro ženy si myslím, to taky není špatný. Je to, pro ně je to něčím přirozenější, ne? Já nevím, já miluji osobnosti, jako a... To miluji, já si tě vyfotím dneska, no. Já se fotím. No, už tě někdo fotil spoceného? Je. Jo, to bylo strašný. Co? To bylo strašný. Pro? A vypadáš výborně. No, ale abys viděl, jaký to je, víš? Hrozně. No. Oni vždycky dirigujou, a teda je pravda, u tebe byla hudba, velmi dobrá kafíčko. Bylo, ale to že? Zase není s každým tak pohodlný focení jako s tebou, co bylo. No ne, ty jsi mě fotil jako Mercuryho tenkrát, jo? Já vím. Pro frekvenci, no. Ale zachral si božsky. Na mě to začal bavit. S tím mikrofonem. Já jsem dokonce pak uvěřil, že jsem Freddy malinko. Ale to mohlo být nějakým alkoholem tam taky, víš? Nebyl. Nebyl, víš? Já na focení nikdy alkohol. Nikdy? Ne. No, ale vy jste přišli po 13 letech z Paříže do Česka. To bylo v kterém roce? To bylo po revoluci? Ne, později. Po revoluci. No, ale později. Ne, z Prahy do Paříže jsme došli rok před revoluce. Aha. A tam jsme zůstali Klára 10 a já 13 let. 13 let a pak jste se vrátili sem. Mm-hmm. Klára dělala modní návrhy a dělá pořád? Dělá pořád, je strašně úspěšná. Klára, no. Krásné kolekce. A v podstatě měli jsme takový romantický nápad, že postavíme společnost v České republice a pak to budeme... prodávat ve Francii a nějak pak to... A pak to bylo, pak to bylo no, jinak, jo? Pak přišel syn, pak se nám narodil syn, Nathan.
A tak jsme se celou rodinu dali dohromady. A tady je v podstatě pro rodinný život Praha ideální. Ideální. V Paříži by jsem si to nějak nemohl představit. Jak se liší třeba práce s modelkou než se mnou, když jsi fotil? Jak se to liší, jako? Strašně výrazné, až jo. Moc. Ale mně se strašně líbí, jak jsem tě viděl dneska, ty jsi nějaký kila šli dolů a vypadáš výborně, já by to ještě jednou fotil třeba. Jo, takže ty už jsi si myslel, že nejsem k focení a teď jsi zjistil... No, ale vidím, jak krásně vypadáš. Teď jsi zjistil, že bys mohl být vyblivo rok díl díky mě. Přesně. Jo. Ne, ale počkej, řekni mě, přijde modelka, dejme tomu, nebo já, tak v čem se liší tvůj přístup? Ke mně se schoval hezky. Nejvíc, přístup je nejvíc, jak je zadání, protože moje chování občas na základě, co chci nakonec nemat ve fotoaparátu. No tak dejme tomu, to by bylo zátiší s Honzou a tam to by bylo zátiší s Alenou, no. No tak by pracoval víc se světlem na tobě třeba. Víc se světlem na mě? Mm-hmm. Tam je to lehké nasvítit, takový ty mladý kůže. Tam není, není možný zkázit, ale... Jo. A ty ses viděl někdy v poslední době? Jo, viděl. Já tady mám teď čerstvý fotky a tě pak pošlu, no. Aby jsi viděl, no. Já, to není... Čili se mnou by si zdal větší práci se světlem. Ale s radostí. S radostí, jo. Tak to seš hodnej. No ne, tak ono je to delikátní, že jo, tam... Když přijde ta modelka zkušená, tak ta už to umí, ne? Ta přijde a flákne sebou rovnou na focení do té pózy a... Právě, že tam je největší rozdíl mezi týma mladýma holkama, co v podstatě jsou permanentné tlačení od modelových agentury, aby z nich byly hvězdy. Aha. A ty, kteří skutečně to umějí a zase jsou oni, ty jako Terze Maxová. Jo, ty, co jsou ty hvězdy. Co na když focení... přijde začínající holka, no, poznáš to? Jo, hned se rozbrečí. Hned se rozbrečí? Jo, každá druhá. Protože já a ty jsi se rozářil, když to říkám. Já to občas... Ne, já to nemám rád, když se rozbrečejí, ale oni, ty zadání, oni mají pocit, že se celý svět točí kolem nich. A když jsou trošku to, když je to pak to trošku... Jinak. Tak oni z toho, ztracejí orientaci. No a už se stalo, že ti říká modelka, ať táhneš k čertu taky? Že jsi les na nervy? Jo. Nějakým způsobem, jo. Nemyslím soukromí, myslím při focení. Jo, jako. Jo. Myslím, nějakým způsobem, jo, protože já někdy jsem strašně náročný a strašně žádostivý. A jak se to projevuje? Že chci po ní, jako udělaj to a furt točím dokola, dokud... Počkej, jako ty diktuješ, co má dělat jako za pozice, polohy a... To ne, ale ten výraz, já se nejvíc soustředím na ten výraz a když výraz tam není, tak to... Znova. A ta holka má pocit, že furt dělá stejnou věc, ale pro mě to jsou obrovský rozdíly, kde to oko je trošku více otevřený, míň. Kolik fotek potřebuješ na to, abys pak vybral jednu? Na portrét například? Například na portrét, no. Nevím, někdy se stává do 10-15 cvaknutý něco se, a pak někdy se stává 100, 200, 300. Jako jsou focení, z kterých vyjdou přes 1000 fotek za den. No ale digitál ti vyhovuje, ne? Jo. Nebo seš ti spokojený? Boží. Yes. Všechny fotografy, normální asi fotografy nadávají na digitály a to je boží. A ty to máš rád. Čo? No a máš nějaký, a odevřeš si nějakou školu? To oni dělají takovýhle zkušený fotografy. Chtěli mě, na FAMU jsem přednášel rok. Jo. Katastrofa, ne FAMU, ale katastrofa ten přístup mladých lidí, absolutní nezájem. To se někdy starým zdá takhle, no. Víš, oni už těm mladým nerozumějí. Tak na ně nadávaj, no. Neberu to vážně. Neberu to jako životní cestu. A myslím, že fotografie je životní cesta. To není... No, pak u tebe určitě. Jako i herec, když jde... Tak je to výběr nějaký životní cesty. To není, že někde se zaměstnat. Já teda měl výhodu, já často bouchal dveřma. Ale... Z který strany? Z kterýkoliv, ale... Ne, ale tohle to, co říkáš, je docela zajímavý, to zaujmou, protože tam to je v rozporu s tím... mít na to, být sebevědomý a
to je někdy těžký. A pro ty mladí lidi u nás dvakrát, protože oni k tomu nejsou vychovávaní. Nejsou vychovávaní. Nebo já mám takový pocit, co si myslíš? Jo, ty přesně, jsi, přesně, úplně. Ty znáš svět daleko víc než já. Neznám. No ne, ale tak, že přijdou ty lidi, že k tomu nejsou vychovávaní. Ne, ono všeobecně v Čechách je ta jemnost hrozně přítomná. I když třeba na ulici lidi nadávají, křičejí, nevím co, ale to je jenom takový povrchná nervozita. Ale Česi jsou strašně jemní a třeba málo fyzicky kontaktuje, fyzický kontakt je málo a takový všechno. No a tak já bych zase jako nechtěl hodně, tak to ty máš z jihu, jako, ale já takový, že bych přišel na poštu a hned jsme se tam ale bych jako nechtěl zase. Jo, zaptejte se ten štab vzadu, už všechny dostali. Pohlazeno po hlavičce. Ne, ale, jo, ale já, ty lidi z jihu to mají přirozeně v sobě. Ty Češi to nemají tak v sobě, no tak. Jo, ale mění se to. Já jsem mění, tady 14-15 let a se zlepšuje a lidi se víc otevírají. Ono se někdy podívej, když se Češi objímají, tak ten jeden, když má pocit, že ten vidí, jaký má výraz, on má takovej. Kdy už to skončí? Jako. Já to jsem se šidul takovej. Jakože co chce po mně. Ježišmarja, kam jsme se to dostali. A nebo malinko taky, jestli náhodou. Ale tak jednak nám to není tak vrozený jako těm jižním národům. A druhá věc je, ještě jsme tady malinko zkříslí, no. Jo, ale myslím, že taky jako ty tady je strašně hezky jako žít. Ty teda při práci nepiješ? Ne, nekouřím. Nekouříš? Jenom ty kafíčka? A vodu. A vodu? A hrozně jídlo. A jídlo tam bylo vždycky, no. To dáváš pořád? Jo. To někdy jsem si všiml, Češi dávají málo někdy, všiml jsi z toho? Ne, málo, jaký chučí je to? Třeba tady jsem nic nedostal. Mimo. Tady. Jedno. Ale káva byla. Káva, no my a máme voda. Vyzkoušený, že lidi, když jsou hladoví, jsou hovornější, víš? Jinak by na tebe mohlo jít spaní, víš, Igora? Jo, já jsem si dřímul nahoře. Prosím tě, já jsem slyšel, že jsi tady chrápal. Bylo slyšet? Ne, mě řekli, že spíš nahoře. A s tebou tam čekal ten náš pan další host a ten tam chudák tiše seděl, aby tě nevzbudil. Jo, on ani světlo nezapnul. Ani světlo? Ve tmě a ty jsi přišel, tak rychle usneš? Já jsem ve půl pátý byl, přišel doma. Ráno. No co? No, jsem unavený. A od 8 už. Jsi bez hůru? No a tak proč sem chodíš také v dezolátním stavu? To já jsem taky v dezolátním. Vy taky, jo? Jsem spala asi 3 hodiny. 3 hodiny? A proč se nevyspíte, když sem jdete? Se říká unavený herec, dobrý herec, nebo unavený fotograf, dobrý fotograf. On neví, kde je vůbec. Ten až se za týden uvidí, budeš jasno. Tady přišel, vyspal se a jde domů. To je takové jako poslední cuknutí. Jako poslední cuknutí? No ne, až se musíte přijít jako právě vyspalý a připravený, že jo, v nejlepší kondici. Já jsem byl výborný. My děláme, co můžeme. No ne, on je vyspalý, on teďko vstal, že jo. Ale ten pán, co tam s ním seděl, chudák, to uvidíme, jestli vůbec přijde. Goran Tačevský!